Zdaric. Tak vás zdravím. Včera jsme byli na těch jezerách, tam to byla pecka. Jezera da Gut. A projel jsem to tady. Jo, jel jsem tady takhle dolů směrem na jih a pak tady někam jsem dojel tady jakýsi Bronto. Kousek, jo, 150-200 kiláko, já nevím. Ale je na tom dobrý vidět to, jak prostě úplně jiný region, že jo, včera, jak bylo to bydlení, prostě úplně jako mazec. Tady to nás to chtěli 50, za tam to včera bylo 53, máš rozdíl prostě 3 eura a sleduj. Tady prostě dělám takhle, takhle já tím končím, jako jo. A úplně nejlepší je ten výhled samozřejmě. To je prostě aha, dobrý, no. Bylo do sprcháče, ale když jsem vlezl, tak jsem se tam málem ani jako nevlezl. Takže prostě voda, nemohl jsem se ani zavřít pomalu. Takže dobrý, no, to je taky na tom to pěkný, když prostě rychle pořádně nečekuješ na tom bookingu a něco tam napráskáš, jakoby. Ale dobrý, vyspal jsem se prostě, takže na pohodu. Budeme pokračovat dál dneska. Projedeme to tady, zase pojedeme zase nahoru, někam tady do toho parku. Že takhle to projet nešlo, jo. Tam jsou takové cesty, to třeba bylo, já nevím, 3 hodiny a musel by se tady jíždět do Francie, nebo tak, zase to tady spodem, no. Tak to tam zase nějak očumendujem dneska, nějaký ty panorámata. No, ale je to dobrý, má to zase takovou jakoby atmosféru tady, jo. Zahulený je to tady, hulí se tady v pokojích. Jo. A je to takový prostě, už jim vždycky prostě v těch španělských filmech. Tam šulely tady ty muchy a ten týpek je tam mlátí tím tou utěrkou v tom baru. Že včera. A tady jsem se ztratila. Hola. Hola. Jo. Tady včera byl týpek v baru a prostě nic nedělá, jenom tam stál a mlátil prostě utěrkou ty muchy. No a když vlezeš ven, jo, tak to prostě jako by mělo potenciál. Jenom to trošku jako by to chtělo trošku nějakou jako šikovnou ruku. No, takže tak, no. Takže jako výhled dobrý. Jenom hold se možná měl smůla ten pokoj, no. Tak jdem to tam naládovat a valíme dál, sakra. Už je zas 10 hodin. Adios! Tohle prdel tohle. A to je na tom taky to pěkný. Tak, jedem dál. Jedu někam směr západ. Hodil jsem tam random bod. Bylo to samozřejmě bez snídaně, ale kdybyste viděli tu troubu a kuchyň, tak asi byste to taky opustili bez snídaně. Takže si dám někde nějaký místečko. Snad dostanu něco fresh. Jejda, včera 216 a už tam máme nulu dneska. Celkově kolik? Ty vole, 2460 asi. A nevím, to je jedno. Tak jdem na to. Aha, tak takovýhle je to pocit jezdit ve smečce. No ty bláho. Tak to je hustý. A myslím, že zrovna do té smečky úplně zapadám. To jsou tři bramboráci. No tak kluci, ale kam jedete? A asi jedete jinam. Tak čus. Tak zase, vole, vlk samotář. Ach jo. No nic. Tak jsme sami, šemíku. Jdem na to.
ale že by trošku Řecko, jak se to tam jmenovalo, jak se byl v tom National Park Coumerka, to Zoumerka, nebo nějak tak, tam to vypadalo dost podobně. Jenom teda byly větší spády a převýšení na vrhdule. Ale tady tyhle ty ve skále díry tam bylo taky dost. Jo, jo. Bomba prostě, nikde nikdo, rozumíš, jedno auto projelo za tu dobu a jedeš si tady takhle a prostě samá zatáčka, zatáčka sem, zatáčka tam, silnice rozbombardovaná jak tankodrom. Výškově jako to není nic, z čeho by člověk sedl na prdel, ale takhle jako prostě projíždíš tady nějaký park, kde nic tu nic, a jenom skály, stromy a jedna rozbitá cesta. Anso! Ne jak Němci říkají alzo, ale anso! Vesničko má dědinko krásná, anco. Co pak tady holky máte? A borec zase sám, ty vole. Vykopali ho, ne? Tady je asi nějaká brigáda nebo něco? Oni tady asi kamínky sbírají u cesty.
to byly moc pěkné zatáčky. Pak jak se to změnilo na ten pěkný beton, nebo na tu, to bylo dobrý, no. Ty brďo. Hustý, no. Taky když jste byli malí, tak jste neměli na kurty, vole, tak to bylo, že si pinkáš o zeď. Takové squash, ale bylo to... Ne, potřebuji natankovat. Takovej squash, ale s tenisovou raketou. Kolik stojí kurty? Nevím, ale je to moc drahý. Od Antuky bych měl špinavý boty. To by mě fotr asi zabil. Tak pojď, půjdem si pinkat o zeď. Tak jo. Dobrý den. Já bych chtěl, prosím pěkně, nějaký benzín. Takže tady co? Takže tady natankujeme. Tak nevím jak vy, ale já teda nic nevidím. To je vidět tak na 10 metrů. Nějak se nám tady... Nějak to kazí. Nebo co? Nic nevidím. Ty p***o. Ty vole. To jsou rohy teda. Ty kráso. Oh, oh my god. Not good? What are you doing, cows? Are you crazy? Ty vole, tak to by nebylo jako zrovna příjemný. Kdybys to tady pálil, no stačilo by 80, stačilo by, ahoj, ťuťu. Stačilo by aj 50, si myslím.
to rozpálil, ty brďo, nevšiml si a prásk to do ní, vole, přímo do těch rohů, vole. Jau! Auč! Scheiße! No? Předtím, jak tam byly ty ovce, tak to mě bylo, už trošku jsem zpozornil, říkám, aha, no a tak hlavně tady všude vidíš prostě, že jsou ty, že jo? Hovna! Všude tady jsou! Je to tak! Takže taky potřeba trošku zbystřit a použít toho rozumu. No, asi je to tady pěkný, ale teda jako vůbec netuším, co tady vlastně je. Tyjo, to je zima. Mě nechce zase všecko zapínat. Nebo nedej bože si oblíkat pláštěnku. Mikina nepřipadá v úvahu, tu mám zabablenou úplně ty vole dole v kufru. Jsem zatím nepoužil vůbec. Takže ty vole 11 stupňů, no, tak 16 na 11 to je hnedka znáte, jako. Zapnem venty, to je nejjednodušší, třeba to pomůže. No ještě tunel do toho, no tak paráda, doufám, že bude v tunelu. Jejda. Haló, je tam někdo? Fudrš. Nikdo, tak je to dobrý. Vyvezu se tady pěkně zatím. Nebudu to nikam hnat. Se tam něco bude, tak ten to určitě zpozoruje. Možná. A nebo možná, protože tak pomalu bych ho předjel a říkal si, počkám, ještě předjede a pak si vyvezu za ním. Když tak to trefí napřed ho. Tady mám ještě nějaká zatáčka, ty dvojitá, trojitá. Kam jedeš, vole, jeď první. To je šmejt, on mě fakt pustil, vole. Ty vole, to je strašný. Prostě nevidíš nic. Fakt jako... Ani čuk. Ježišmarja. Už jsme zase ve Francii. Tak to ne. To rychle zpátky. Už jsme asi moc. Dobře, tak... To vůbec jsme teda. Kaš. No. Jsme někde v Prčicích. A co tady vlastně vůbec bylo? Už ani nevím. Jo, nějaký ty výhledy. No, tak. To je. Nic, pás. Jedem zpátky. Tam bude... teplej. Hlavně by mělo být něco vidět. Fakt jako hustý. To mě tady vole někdo trefí. Bude... Pane Žužo. Jede něco? Asi ne. Lara Belagua, Valle de Ronçal. To musí být taky pěkný pochodování tady. Tak pozor, už to vypadá, že asi slezli z cesty.
Na mě musí pohled, kdyby někdo viděl, jak nic nevidím, tak vejrám, úplně čumím na to. Přes ty řídítka vykulenej. Oči z helmy ven. No teďka se rozendí, ty krávo. Ho. Uhuuu! Čau! Hej, buch a je to. Ukaž. Tak dobrý. A jsme z toho venku. To vypadá, kdyby tam byly Walking Dead. S tam žerou navzájem nebo co? Oni tam chrápou, nebo oni tam něco žerou? Tož to mohly být jako ukrutý výhledy, škoda toho, ale tak zase neviděli kravičky, že? Společensky, chtěli se kamarádit, chtěli na cestu, se mnou možná naskočit, někam jet, se podívat. Čus. Vypadá to, že mě to bude pronásledovat dneska, kam pojedu. Ty vole. Hrůza. Probíhají přípravy. Trošku dobit telefon. Tady obrovská tvorba. Obrovská tvorba, asi zase není slyšet. Mluvím na obyčejné GoPro integrované mikrofon. Něco tady nafotíme. Akorát, že v té mlze asi nafotím PRD. Tak uvidím. Ty vole, a zase ty pneušky budem řešit. Tohle prostě není normální. To je někdo neříkal. Takový trhliny. No. Asi to nevyhovuje mému jízdnímu stylu. Jezdí moc pomalu. To byl takový zdvižený prsteníček. Přejíždíš tam z pruhu do pruhu a do protisměru jako magor.
Jezdí tady nákladňáky se dřevem, takže nemá cenu to. Ale bylo to pěkný, bylo to pěkný, to je fakt jako tady prostě fakt no. Ať jedeš ty prdil kam chceš, tak a nic, už to máme zase téměř za 25 minut, takže už se držíme svého pravidla. 20 minut před místečkem, už jenom zvolníme a na pohodu to dojedeme. Čau koni. No, no ty bláho. Říkám sláva, zase jako člověk. Se člověk se může cítit, vanu si dám, bomba, dvojpostýlka pěkně, prostor, vzdušný, rozumíš, světlo, žádná ta, tady hned naproti je barchuán. Ale tam v té kopce zase bylo dobré, že se dobře spalo, protože tam taková tmáž bylo strašný. Tak jo, to je vše.